O lázeňské město se tradičně zajímají odborníci z celé Evropy. Mezi zahraniční odborníky nyní proniká se svou prací i student z Ústecké univerzity. Práce studenta univerzity Jana Evangelisty Purkyně Jana Kytla nemíří pouze do Mlýnské ulice, ale také do historické části Teplic, konkrétně do čtvrti Prosetice. Chtěl bych se zaměřit na stavební historii, proto když jsem vybíral téma své bakalářské práce, tak Mlýnská ulice byla docela dobrá volba, protože tam se dá zkoumat celý urbanistický vývoj celé té ulice a zároveň stavební typy a architektura všech těch domů, které tam jsou. Mlýnská ulice, můžete ji přiblížit, odkud kam vede? Mlýnská ulice vlastně začíná v místě, kde jsou Císařské lázně, kde je Laubeho náměstí, pokračuje dolů k prvním panelhákům Prosetic, kde dříve stál hotel Neptun. Co vše zajímavého jste už během své práce, na co jste vše přišel? Přišel jsem na to, že tam stálo několik mlýnů, jeden z nich dokonce patřil knížeti Schwarzenbergovi z té hlubocké větve. Bydlel tam také slavný spisovatel a básník Meissner a také Laube, inženýr Laube a celá jeho rodina. Někteří z nich vlastnili domy na dnešním Laubeho náměstí. Celkový význam akce student Ústecké univerzity Jana Evangelisty Purkyně vysvětlil slovy. Práci hodlám dokončit někdy v květnu, v červnu příštího roku a význam by měla mít takový, aby přiblížila občanům města, ale i okolí Mlýnskou ulici, její historii, tak aby případný investor se tím trošičku řídil a aby tam nevznikaly nové stavby, které budou hyzdit město a které nebudou nikterak odkazovat na minulost.